Za nás za agronomy hodnotím traktor zatím velice kladně. Nemá problém jak v dopravě, tak při práci na poli, kde dokáže držet krok i s traktory konkurenčních značek vyšší výkonové třídy. A v mnohých případech s benefitem nižší spotřeby paliva. Co se týče navigace, tak tu hodnotíme také kladně. Má intuitivní ovládání a příjemné uživatelské prostředí, takže se dle nás s ní naučí pracovat i člověk, který dosud neměl s navigacemi žádné zkušenosti. Navigaci jsme využili především při jarních pracích při vytváření protierozních pásů na polích a předělení polí na 30 hektarů. Oceňujeme, že přes program Operation Center lze vzdáleně poslat traktoristovi jak pozemky, tak i zemědělské zákresy. A můžeme se podívat, kde traktorista zrovna jezdí, jakou má spotřebu paliva a kolik má hotové práce.